Maňus. Svině a zombíci, tak vládní koordinátor strategické komunikace Otakar Foltín označil zastánce ruské agrese. Jeho slova vzbudila rozruch. Podle Miloše Zemana připomínají projevy nacistů. Není to poprvé, co vládní koordinátor strategické komunikace Otakar Foltín svými slovy vzbudil rozruch. Tentokrát vystoupil na debatě s názvem Pravda není jenom slovo v rámci festivalu ve Slavonicích. Proč vůbec někdo může obdivovat, omlouvat anebo dokonce blahořečit tak neuvěřitelně zvrhlý režim, jako je třeba současný Putinův režim? A velmi často to jsou lidé, kteří jsou nešťastní, zapšklí, zahořklí, smutní, opuštění, anebo prostě mají jenom životní smůlu, anebo jsou to prostě jenom svině. Podle ex-prezidenta Zemana Foltínovy výroky připomínají projevy nacistů. Také oni mluvili o sviních, které je potřeba zlikvidovat a také tu likvidaci prováděli. Přál bych si, aby plukovník Foltín nedošel k budování koncentračních táborů. Podle opozice pak taková slova vyvolávají otázky po smyslu funkce vládního koordinátora strategické komunikace. Pan plukovník se do médií dostává těmi kontroverzními výroky, které za mě nejsou strategické a není to moc komunikativní, protože ta komunikace má právě vytvářet ty mosty. Sám Foltín si ale za svými slovy stojí. Mně přijde až nenormální, že vedeme diskuzi o nějakém pejorativním výrazu, místo abychom se bavili o tom, co tam ruská armáda dělá. Bývalý náčelník vojenské policie se stal vládním koordinátorem strategické komunikace od června. Otakar Foltín má za úkol informovat lidi o základních hodnotových tématech státu jednoduše a srozumitelně. Foltínovy výroky chtějí podle našich informací řešit i někteří poslanci mediálního výboru. On sám je prý připraven do sněmovny dorazit. Zbyněk Zikmund, CNN.